Zdůřte všeci, zdraví vás Rado z Ostravy u 14. dílu multiplayerového kraftění společně s Tahem. Čest. V dnešním díle, v tomhle novém světě, já budu tady trošku farmařit a dám si zvířata do ohrádky a ta ho bude asi kácet, co? Jo, mám tu docela velký prast, takže to mě zabere na nějakou dobu. Ano, ta ho bude asi vážně kácet. Takže ta ho bude kácet a my Já půjdu zatím... kácet. My Hej, si... vyrob mi sekery. Kámo, už nemáme moc toho. Tak mi vyrob sekery a já zatím skácím, co můžu, pak půjdu třeba dolů. No. OK, dobré. Mám totiž poslední sekeru. Dobře. Takže děkuji. Uděláme toho vy sekírky. Dvě budou stačit, ne, zatím? Jo, určitě. Tak, a my teda si tady uděláme menší políčko, a protože, jak jsme si tady vybrali tohle místo, tak tady není moc potravy, takže bude muset hodně farmářit a taky zvířatka chytat a obnožit, protože jinak tady umřeme hlady. No a tu máš ty sekírky. Yes! Pojď ke mně blíž, ať moje sekírky ucítíš. Jdeš na válec. Žádný válec neznám, ale tak dobrý. Tahou jdeš na válec? Ne, já nejdu na žádný válec. Jeden mám v kaotech, ale na něj šlapat nebudu. Dobře, takže já si vezmu všechno, co jde sázet. Takže, brambory... Okay. Počkej, dal jsem ti ty semena vůbec? Jo, všechno? dal si. Dal jsem ti všechno, dobře. To budeme potřebovat. A já si asi udělám náhradní věci, protože už skoro nic nemám. Vodičku. Určitě, hlavně si vyrob tu motiku. Však to už mám. 3 a 1 takhle, nějaké tyčky. Z kamene, že? Dobře, no bohužel, a budu muset načít kamen, protože fakt už nemáme skoro žáden. Jo, dobrý, já už jsem tady vykacel svou část lesa, takže jdu něco natěžit. Dobře. Jsem tu dokonce našel paraní kejvku, takže... Kaje... Shit. Tak. Dobrý, takže půjdem to zasadit. Já jsem to přemýšlel, to že to, já to udělám tady asi. Ty vole! Co je? Rado, máme tu práci. Jo. Práce. Hej, nebo Rado, víš, jak jsi tady vykacel ty stromy, tak nemůžu to udělat tady? Jak chceš, je tam místo. Však jo, to je pravě, že proč myslíš, že já si kacím ty stromy? Tady je kejvka, no, tady. Já tu jsem. OK, takže, ale tady bych spíš chtěl tu ohrádku, tam bych radši udělal to. Protože ta ohradka bude docela velká. Počkejte. No, čekáme. Co je pod tím je písek, že jo? Ne, není. Takže já to tady vyčistím od té hliny a... už mi došla ta... lopatka. Co, už jsi našel? Našel jsi železo nebo uhlí? Ne, zatím mám uhlí. Hodně uhlí. A kamen! Mám kamen, no. To zešně než dělá, nejlepší kamen pod sluncem. No, tady spotřebuju celou tu moji kamenou volovinu. Krumpač, jestli to říkám správně. To než to tady vyčistím od té hliny, tak to bude konec epizody dneska. Budu potřebovat torčky. Počkej, jo, já mám... Dobré, už nic. Tak když tak zajdi. Ne, dobrý, já mám. Jo, dobré. To jsem musel vyrobit. Ale víte co, já asi už... Kruci pavuk. Toho nechám. Svinio, nakrm se mé moji mrkve. Proč s tebou bojuju s mrkvi? Chci mě, satané! Tak. Rado, nebuď agresivní. Dostal jsem ho. Jo, první slepá ulička. Tak, ty vole, to je rozhod. Došla zase lopata, pane bože, prase, nedívej se tak na mě. Wow, kámo, tady se vyřádíme, normálně, to bude šance. Tady se vyřádíme, jo. Jo, tak cip. Tak, já mám první 4 kusky železa. Vítězství. Z toho si uděláš zase kyblík, co? Hej, ne, ty jsi vyrobil ten kyblík, ne já. Ty jsi satan. Aby jsme mohli dělat tu zahrádku, ne snad. Hej, tak stačí. Bože. Jak mám dělat zahrádku bez vody, jako?
Ne, mlč, mlč, ne, já to nechci slyšet, ani nechci vědět, mlč. Tak, tak, tak. A teď místo toho písku budu muset dát ještě hlínu. Kdyby jsi byl trošku inteligentnější, našel by si způsob. Ale jenom tak trošku to tady, ať to vypadá docela normálně. Kámo, aspoň budeme mít písek na okna. To jo. A další pavouk. Ježiši, oni se tu spánujou jak satani. Tak. Pojď, kámo. Ty jo, já mám tolik hlínky. Tolik hlíny, to se cení dneska. Zemina je důležitá. Jo, já tady vytěžím, co můžu. OK. A pak se za tebou vrátím. Jsi rád? Jo, jo, strašně. Už se na tebe těším. To jsem rád. Já tady vezmu to uhlí. Tak, tak, tak. Uhlí? Ať máme uhlí? Budeme mít uhlí, lidi. Tak. Uj, tak, to bychom měli. Tak, tak a teď, počkej, bude to dost velké, no. Ještě tady trošku upgradeujem. Takže ten písek mě to docela deprimuje. Ho dáme úplně pryč. A dáme tady pěkně hlínku. Tak. To bychom měli. Tak, tak, tak. Tu rozmyslím cedule. Tak, tak, tak. Akorát dobře úplně. Dobře. Ani aspoň na ně něco napiš, něco chytrého. No však určitě. Pár toho písku tady nechám, ať to vypadá nějak solidně. Tak. OK, OK, tak. Ještě tady ten písek. Další hlín, no jasně vyhodíš, proč ne, že jo? Tak určitě. Jak to tam nahoře zatím vypadá? No jo, zatím jsem si tady už dělal terén a už to asi půjdu sázet. Počkej, takže to bude voda. Ne, to bude. Dobře, ty. Tu bude voda, poličko, to stojí za to? Voda, poličko, voda, poličko, voda, poličko, jo. Takže tady pod tím bude voda, jsem se rozhodl. Víš o tom, že lidstvo považuje za blázny ty, kteří mluví sami se sebou? No já mluvím s diváky. Ne, to mluvíš sami se sebou teď. Bo natačíme po dlouhé době. Doufám, že se nějak lidi nenudili. No, myslím, že... Myslím, že jo. Myslím, že ne. Já určitě vím, že ano. Tak, jo, lidi, že jste stejně naštvaní jako já. Jsem chtěl vidět Rada, jak hraje, a nic. A nic jsme neviděli. Mám to, dobrý. Dobrá, co je zase tady? Co to bylo? Vím já, se tady snažím trošku... Proskoumat terén. Tak, tady bude pěkně vodička, doufám, že jo, to bude fungovat úplně cajk. A teď jsem to trošku nedomyslel, protože nevím, kde ta voda začíná a kde ne, tady. Tak, teď hop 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 hop. A teď kde končí, tady se mi zdá, že končí, nebo tady až. Asi to ještě prodloužíme, co je na to, prodloužíme to. Ještě o dva kousky. Dobré. Tak, zase hlínku do ruky. Ty jo, že nám pracuješ s hlínou? Tak jako... Nuda. A nebo že bych to... jo, já to tak udělám. Kolik dosáhne voda, jako aby byla furt hydratace pro půdu? 3 bloky, ne? Nevím, dokud ta voda nekončí, víš jak. Jej, ty mě nechápeš. Myslím, že takhle by to mělo fungovat ještě, ta voda. Oh, další šance. Uj. Jo, to ještě funguje. A tady bude další ten. No, tak hej, já úplně si to tady nedokážu srovnat. Já našel zase další železo. Jo, to se bude hodit, jako to. Bez pochyby. Tak určitě. Tak jo. To bych tady měl už. Já vylezu na povrch. Dobrý, takže, a tady budou další právě, že další 3 políčka, víte. Ale to moře asi trošku dáme dozadu, ať... Jej, zas prší, tyjo. Prší? Jo. Já bouřka, vidíš, slyšíš tam bouřku? Jenom prší. Jenom prší. Tak to ještě ujde. Tak, a teď zase vás vezmu zase hlínku. Tak, už jsem to. Rozestavil různé cedulky na různé místa. OK. Oh luck.
Tak a ještě tak nějak to. Tak. No, tam už to Takže se nedošáhneme, tu tak to. pak zorientujeme. To nějak tady zaházíme, ať jo, tak to bude úplně stačit fajně. Tak a teď jenom stačí zasadit tady ty. A teda nemá žádné kosti, jo? Ne, já nemám žádné kosti. Tak to je špatné, no, co mám. Creeper. Vybuchl vedle mě přímo. To bylo nepříjemné. Já mám jeden řádek brambor. A hej, ale to je, já bych to pole možná mohl zvětšit. Zvětš si, co chceš. Já tady musím opravit trošku škody pro, po Creeperovi. Takže... Prasata, tahněte, nemám mrkev. No mám, ale tak... tak já to zvětším. No, tak to zvětší, tak to bude zvětší. Trošku problém s tou hloubkou toho. Jo, tak dobrý. No, dobrý. Tady už je to docela cajk, jo. Protože to je málo, takže a teď tady bude... Tady nemusí být vlastně ani mezera, protože tady je moře. Ale to bude vypadat... Víš o tom, že ti to jako ty prasata můžou udusat? A si to udusáju. Kurá, až se to poskládá, sakra. Jsem zvědav. Ty ve, co tam spadlo do té vody? Aha, ty. Jsem. Ty, já si říkám, co to tam padá. Jestli to jsou ty prasata, nebo... To znežral, co? No a tady máš další hlinu. Jo, dej mi, protože asi se bude... Mám jenom tři, ale tak dobrý. No, tak jako hodí se. Jdu vypalit železo. A tady bude muset být taky hlína místo toho písku. A rychle, než to tam poteče. Ta hlína mi tyjo vyšla tak. Ty jo, já mám samé poloviny. Kyblík, nabereme vodu, dáme vodu, kyblík, nabereme vodu, dáme vodu a teď už si můžeme vzít vodu odsud a dát to tady. Kámo, mě by zajímalo, jestli vidíš tež ty bublinky jako já. Čum na mě. Já jsem sežral otrávený maso. Aha. Jsem satan. Tak, a tady to prostě nechám. Vidíš, už ti potom šlapu prasata. No, ale to jsou svině. Já ti to říkal. Tání. Krána je tři. Tak, a teď to prostě zasadím zbytek. To, čeho mi zbylo. Tak. Nebo potřebuješ nějaký nástroj? Mám kameny. Trošku tady máme světla. Oh no, já jsem to... Ne, dobrý. Světlo. Když do mi to udusal, to určitě nebylo prase. To bylo prase. Tak, ok, políčko by jsme měli. Počkej, jaká je prostředek? To jsem zase vymyslel dobře, jo. Buď prase, já to, když tak, zombi. Já to když tak ohraničím. Takže to a víš o tom, že prase se promění v toho zombiského pigmena, když do něj udeří blesk? Fakt? No. Tak to jo. Jsem to aspoň slyšel, kura. Nepříjemné docela. Jak vidíte, tak jsou tady uzamčené truhly, ale až se dozvíme s tahem, jaký tu je příkaz na odemykání truhel, tak si hned odemkneme truhly. To určitě. Tak, to tam můžu taky hodit, kyblík si nechám. Já půjdu stavět tu ohrádku, ale budu potřebovat docela dost dřeva. Já ti nějaké dám. Stek ti bude stačit. Teď... Máš mrkve na prasata? Ty vole, já jsem je všechny zasadil. Jo, tak já ti dám nějaké. Jo. Ale tak za... máš? No, dobré. A teď ti dám to dřevo. Tak. A jestli tím budeš plýtvat, tak tě zastřelím. Teď tady máme plný les dřeva. Nezájem. Co ty víš? Co když budu chtít stavit normálně nějaký mohutný mrakodráb a nebudu mít dřevo? Tak si ho vytěžíš, ne? No, co je žavě, abych celý den kacel stromy, norma jak včera a dneska, kura. Ok, políčko máme. Už nám po něm šlapou ty svině růžové. No, jako kdybych ti to neříkal. Tak, a tady jako to, kdybych tady ti to neříkal. Ještě trošku upravíme ten terén a tady to prostě postavíme někde tady blízko.
Je fakt, nemáš žádné kosti? Ani třeba jednu Ne. kostičku? Ne, ale viděl jsem odsud skeletu na kousek. Měl by být někde na pobřeží. Tak ho asi zabiju. Ale počkej, já tady odsud mám dobrý výhled. Jde po tobě zombik? Jo, tak to jsem rád. A ne, žádný skeleton. Žádnýho skeletona nevidím, nevidím. Nevidím. Ty vole, to kácení dřeva, hej. Něco podobného jsem si to, něco podobného jsem dělal, kurá, jak jsem byl úplně na tom prvním serveru, kdyby se to viděli kluci. A děvčata. No, spíše kluci. Jenom kluci. Jenom. Pořád jenom kluci? Já nevím, já jsem se už dlouho na statistiky nedíval, na analýk. Tak to necháme zatím u synku. Co se díval, jsem, no to byl server, hoši. Půlka desnoprálesa, asi tak dvakrát větší než tady toto, kde jsme. A celý jsem vykacel sám. Jsem říkal, dej mi jenom 3 diamantové to, sekery a dám se do práce. Já jsem jel, já vám říkám, 2 velké truhly jsem normálně narval tím nespracovaným dřevem. To bylo síla. Jsem z toho postavil pilu, všechno. Uděláme si vrátka. Tak určitě. Tak, dobré. Jo, vlastně to si můžu udělat takhle, že jo. Můžeš mi říct, co děláš? Byl jsem. Aha. Není nic lepšího na světě než jablečný mošt. Ne říct... lidi žádná moč, ale mošt. Můžu říct, kde jsi to koupil, ať ví. V Albertu jsme to kupovali, no. Tak a teď já zase budu mít problém. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. Chyba v Matrixu. Už zas? Ty nějak moc chybáš, škoda. Tak počkej, tak to jim takhle. Takhle. Tak a teď takhle a... Takhle, takhle a takhle. Sice jsem to takhle nechtěl, ale tak... Co se dá dělat? Fuj, šajba. No nic, jdu si pro... Železnou sekeru. Čum na mě, já budu mít železnou sekeru. Super. Se všichni pokadíte s toho, ne? Já slibuju. Tak dobrý, můžeme tady natáhnout zvířata. Takže já tu natáhnu ty prasata debilní, protože už mi fakt začínají srát s tím, jak mi tady furt dusají půdu. Tak no, určitě. No, hoši, pojďte za mnou. Zkusím nahnat ne, co nejvíc. A nepojdu, seru na tebe. Pojď ty šmejde, malej. Hihi. Se ti budou smát ještě ve snu normálně, se ti budou smát. Já docela mě štve, že tady furt prší. Jsme v deštném pralesu. Co jsi čekal? Hej, ty prasata jsou nějak retardované na v té Minecraftí době dnešní. No ty tam zůstaň, vole, vy pojďte dovnitř. Noži, pojďte, počkej. Ne, no, no, tak teď jsem to postral úplně. Zalez tam. Ostatně jako vždycky a všechno. Ne, zalez tam. Ježiš, ty prasata udělej jsou... na to nějakou písničku. Prase, prase, jo, pojdu, jde o hrády. je tam, jsou tam. Může rozmnožit? Ne, ještě ne, bo bych použil všechnu mrkev, víš, já se znám. Ježiši Maria, vždyť... Jsi zasadil mrkve, ne? Tak no, je rozmnož. Ne, než to vůle vyroste, tak... Oni se chcou pařit, tak je nech pařit. Ale Viagra je drahá, no. No, tak co už. Tak dělej, množe. Množe! Ale až budou to, až budou 4, ať to je jako 2 na 2, víš jak. A vidím tam další prasata, takže hned si tam zajdu. Ach jo, ty si detailista, to je hruza. Tak kurá, skeleton. Protože chápeš, ten jeden bude smutno, že si nemůže taky to spát se pářit. Nevadí, to už není náš problém. Hej, mám nějaké kosti. No, kost. Tak aspoň jedna, víš jak, ať... Hej, prase, můžeš mi říct, proč tady lezeš po té liáně. Bo jsem Tarzán. A já mohli bychom jim tady tu džunglu trochu ukázat, ne, jak aspoň, ať aspoň ví, jak je to tu velké a tak. Kaj seš? Mám kost. Nesu prase. Ugh. No kaj seš, kura? Ej, sexy piggy.
Tak to jsem nehledal ještě. Mám kost, a ah, ven si to. Tak mi hoď. Hoď mi tu kostičku, ano. He, máš v sobě šíp. Jop. Však kudy skrý to nejdu, tam mám. To je debil, to prase, pojď sem, prosím tě, já mrkev, čum na to. Ty jsi mi ho rozptýlil, hej, rado. Dobře ti tak. No pojď. Když si rozmnožil ty další, tak by nebyl žádný problém. A ne, ty musíš myslet i na to, aby si to druhé užil trošku. Ach, spíš, jo. Spíše to třetí. To je jedno. Pojď dovnitř. Je to číslovka. No pojď. No pojď. Hezky. Mamo, je tady. Už jedu rozmnožit. Dívej, pojď sem. Ty je množíš? Jo. Oh, porno. Jo, ječka. Taho. Ano. Díval jsem se na jako věk a... Někteří možná ještě ani neví. A jo, moje chyba. Ale... Já babrkem, čum na mě, hodinu zavrou. To je dobré. Ty jsi mi zebral XPčka, ty jsi svině. Ty jo, to máš za to, že mi to zakazuješ. OK, prasatka se množí. Tyhle, ty prasata je zase tady všechno rozbili. Kde jsem dal motičku, já mám v tuhle, že jo? A jdu to tady ohraničit, no ohraničit, trošku. Hraničář? Hraničář. Tak. Kde máš svůj luk? Doma jsem ho zapomněl. Doma si ho zapomněl. Ne, my jsme vlastně měli luk, než někdo restartoval server. No. Sraně, jakši. Ty velké, nějaké dřevo, jo, tady je. A Rado, jak si představuješ náš budoucí, ne, naše budoucí sídlo? Naše budoucí sídlo, No nějak to zvětšíme, bude to mít aspoň 3 patra určitě. Ale tady to je jen taková chátrša, tu když tak můžeme nechat, ale... Ne, víš co, já si seženu ten tečka a srovnám to se zemi. OK, no. Nevím, no. Co, já to udělám jen takhle. 2x2. Oh yeah! Co to bylo? Oh yeah! A nic. Tak, když tak jsem to nám tady. Arzán. Tam to tady, dám to tady. Ne, já to chci tam. Že bychom si pak i postavili takové menší vesnici potom? No, můžem. Já jsem vždycky pro, abychom si postavili kovárnu, knihovnu. No, i když my jsme měli rozestavěnou knihovnu, než to někdo zase restartoval. To mě ale docela nasralo, jakože jsme měli... Hej, mě tež, jako víš, kolik... A ještě jsem měl rozjetou farmičku v bažině kura, takže, jako na krávy, ne? Takže to bylo ještě větší zklamání a selhání a fail. A všechno možné v jednom. Herado, nevíš, kolik natačíme? Jo, natačíme nějak přes 15 minut, takže dobrý. Půjdeme těžit, co ty na to? Tak jestli chceš, tak můžeš jít dolů. Ale tak pojď se mnou. A jsi říkal, že nechceš kejvovat, jako ať je dobrodružství, tak tady to máš. Okej, jdu dolů. Já to tady všechno naházím. Ježíš, nervy, hej, víš jak mi rveš uši, hej, co mají říkat ti diváci, hej? Já nevím. Hej, mám další kost. Co, udělám si trošku víc krumpáčů. Mám kost. Jasně, půjdu upéct tyho krumpáč. Určitě. Tak. Máme tam nějaké koridory, víš jak, jako já jsem tam našel něco, dokonce tak, i za pličku, počkej, tady máš kost. Udělám si pár torček, vezmu si milion tyček. Určitě. Tak, ok. Co mám věci, které nepotřebuji. Mrkvičky, hej, já mám 2 mrkví a to je od tebe, a hej, a já potřebuji ještě nějaké jídlo. Tak si vezmu všechno, co skoro, co tu mám. Já si vezmu tady, nějaké dřevo. Tak. Hmm. Dobrý, já můžu, Rado, já jsem připraven. Jo, moment, jo, tu... Ty vole. A ještě, to? Počkej, ještě půjdu... Dobrý, já tež můžu, sekery mám, krumpač taky. Ať máme na to, na ty svině. Proč to tam neuhladíš? Kde? No to máš udusané. No ale tak nemám teď motičku. Ježiši Maria. Počkej, já to půjdu dát tady. Dobra, už můžeme jít pod nás doprovodit, no pod nás zavést do té kejvky. Jo, jdeme. Můžeme jít, hej ty prasata,
Se mi Od líbí. zhora do spoda, ta naše hospoda. Dobrá, jdeme dál. Tak to byla taková malinká kulturní vložka. Tak určitě. Jako myslíš indinky vložky. Hej, čum prase. Ty vole, nezabíjej ho hlavně, to potom už tak můžeme to... Ježíš, to už neodvedeš. Takže tam je sepa, to je oh, sepa. Kejvka, docela velká. Máme to je velká akurát. Tady... Jo, tady půjdeme, dovnitř, krásně. Neznáme nebezpečí. Uhlí, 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 uhlí. Berš všecko, co je v dohledu. Já to tady zatím projedu. Uvidíme, co tu je. Tak a můžu změnit tu cedulku na to, že to tu... Počkej. Já tu něco slyším. Slime. Je slime. A taky další kejvka. Hej, možná bychom si mohli natěžit ještě kámen, ne? Jestli chceš, tak pober. Jdu, tady je slepá ulička? Ne. Ne, není. Je tu koridor. No, ale uvidíš, že to bude slepá v sace. Ne. Tak. Máme dvě cesty. Tak ne, no, já jsem se spletl. No, ostatně jako vždycky. Ježíš, to nech. Ticho, ženo. Hej, vynecháváš železo. No, teď jsem si ho chtěl vzít, ty mi všechno kradeš. Ne, přibral jsi soty. Tak vem tady toto železo, já půjdu dál. Rožní, prosím tě, nic nevidím. Já slyším zombíčka. Co ti to tam hraje, sakra? Jo, stíš to. A že to je pěkné, ježíš. Je to tak. Nějaká čínská hudba, nebo nevím. Shit, creepy. Ježíš. Oh yeah, creeper bucho. Do prdele, další creeper, hej, tady se strašně spawnujou na tom serveru a lag. Hele, zombík brnění koženém. Tam je, hej, ale tady toho, oh, a ještě dva vesničani, hej, tak to je docela epické. Ty už si tam těžíš železo, že? O, oh, dal nám bramburku, on nám dal bramburku, on nám dal šťastný. Bramburku. I když brambory máme, ale tak... Hej, kámo, tady je nějaké spawnovací centrum a je tam creeper, já nemám meč. Hej, a já mám úplně malo životu, rado, help, fakt, bacha, creeper. No, to máš ty satane, blbej. Satan, blbej. Mohli bychom najít opuštěný důl, to by mě docela... Uklidnilo, že? No a taky by mě toto... Za zombík je tady někde. Ty vole, tady mám přímo doli kura, ty jsem stará škura. Jako... Uhelné. Ne, ty jdeš raději mi krást železo, ty cigáne jeden. Ne, já kradu nám železo. No. Oh, skeleton. Kostičky. Kde jsou kostičky, dej mi kostičky. A já za creeper, hej, ještě Enderman k tomu, ne, hej, tady to je spawnová. O, oh, střel do něho ještě jednou, počkej, jo, budeme mít CDčko, rádo, budeme mít CDčko, dívej na to. Co jsi? Jo, ne, jdi do prdele, ty jsi fakt kochot. Co jsi chtěl? Počkej, nech, ať jdou po mě. No, skeleton jde po mě, takže máš smůlu. No, tak nic. Jsme mohli mít CDčko. Čemu by nám bylo CDčko? Nahrání. Ty vole, diamanty! Hovno, já mám železný krumpač. Těž, kde? Kurva, těž. Ty vole, jaká je úroveň 13, my jsme došli tak daleko. Hej, kámo. Jau. Není pod tím něco? Kolik máš? 5, ne? 5, jo. Ty vole, já nemám... O, oh, tady je voda, tady je prout, ještě že naštěstí teda. Kámo, tak to se může stát fakt jenom nám. Takže si uděláme krumpač a meč, ne? Já ti seru normálně, krumpač je můj. A proč? No, proč myslíš, že já jsem tady přišel s žádným tým, ne? No já jsem ti taky dával diamanty, když jsem je našel. Já vím. Ti udělám krumpač, jelikož já budu hodně často tam nahoře, takže... Okej. Okay. Ty vole. Hej, my jsme odsud, za chvilku budeme končit. Jo? Vítěž, padáme. Já pak přepíšu cedulu nahoře. Hej kamo, ale tady tam je redstone, tyjo, to se musíme vrátit. No však to se vrátíme pak ještě. Ne, že budeš jako, ne, že to tam pobereš za kamerou, pojď vracíme se. Neboj, budu brát jenom diamanty. No, jasné. Kurva, ne, prostě se nepolezeš jako. To je kejvka nad kejvkou. Hej, neukončíme to a že bychom došli za kamerou nahoru. No, tak prosím. Ale máme ještě 5 minut.
Ano, tak to ještě můžeme natačet klidně. Tady už bychom měli být nahoře, ne? No, ještě ten maličký koridorek přece. Jo, už jsme tady v tom maličkém koridoru. Ne, toto je zatím jenom štěrk. No a tady je ten maličký koridor. Já tady přepíšu ceduly. No až někde tam dál. No však ano. Tady jenom moje slepice, ne? Ne, nemám semínka, škoda. Jo, já to přepíšu. O, vajíčko máme. Hej, tady moje zvířat, tady těží s náma, ty jo. Cigánské zvířata. Tak jo, já to přepíšu. Vyrobíme si už nějaké brnko. Mám spoustu železa. Aspoň na základní. Já mám jenom 18, no, ale tak... Já mám 11. To stačí jako na čestku a tak. Na čestku? Jako na brnění, hruď, jenom. Aha, jo, takhle. Počkej, já tady udělám nějaké schody, nemám tu udělat schody nějaké. Oh, A jsem mrtvej, Rado. Jsem mrtvej! Tání, ty zmr! Oh, jak to bylo těsný. Málem jsem umřel, tak ti to řeknu. Málem si umřel. Škoda. Bych mohl zdědit tvoje věci. Co to vůbec dělal Creeper tady dole, kuda? Dívej, tady je plno bordel. Ty vole. Co? Ty vole. A počkej, to je voda. To musíme zadělat. No, tu udělám potom nějaké schody nebo něco. Čum na to! Ty vado. Utíkej do baráku a neohlížej se. Tak utíkej, já se tady po nějaké postarám, to bude tu. Na, to máš ty satane blbej. Kurva. Dobře, tak už to kotíme, takže pokud se vám tohleto video líbilo, tak určitě... Kámo, mlč na kůka, já se musím dostat do baráku, nedělej. Dejte like, pokud ne, tak dejte dislike. Vole, zdrej, co tu děláš? Ale napište do komentáře, proč se vám nelíbilo. A budu moc určitě rád, když... Budu moc rád, když mi na můj kanál dáte odběr, takže... Ježišmarja, skeleton! Zavírej! Dobře. Takže, mějte se pěkně. A uvidíme se příště. Zduš!